Posloucháte Slepičárnu a my dneska budeme říct takovej pelmel všech možných různých témat. Takový to klasický, když si ženský sednou na víno a teď drbou, že jo? Takže začneme u nových bod tamhle ve slevě, pak přejdeme na zlevněný kardigan z DM, z toho z CAčka, pak bychom se mohli mrknout na to, což je teda vlastně ty chlapy a co jim máme uvařit k večeři. Pak vlastně by to v podstatě šlo shrnout jako rodina kontra práce a jak to všechno vztahy, zvládat. Jak to skloubit všechno dohromady, jak u toho dobře vypadat hlavně. A samozřejmě a hlavně se do toho u toho dobře cítit a pak bychom to mohli završit tím, jestli děti už jo nebo už ne. No a taky hlavně, jak nám to u toho sluší, že jo? Jak jsme krásní, jak jsme zhubli a vypadáme naprosto báječně. A taky bychom ještě mohli probrat nehty. Ty jsou taky hodně důležitý. Lepší jsou stejně umělý, takže za chviličku to rozjedem, holky.